Němcová a Katka Duchoňová byli měsíc v Indii a na Srí Lance. A myslím si, že tohle je docela dobrá příležitost nejen seznámit diváky regionální televize a čtenáře Britských listů s těmito exotickými zeměmi, aspoň krátce, ale pohovořit třeba o těch rozdílech. Jsou nějaké rozdíly mezi tím Ceylonem, nyní Srí Lankou, a Indií? Dominiko, jaké jsou tam rozdíly, nebo jsou ty země stejné? Ne, nejsou stejné, jsou tam samozřejmě rozdíly. Už jenom když vezmeme velikost těch zemí, počet obyvatel, hustotu, to, že vlastně Srí Lanka je ostrov, je součástí kontinentu. A jako řekla bych, jakože třeba pod nebem asi podobný, velmi podobný. Horko. Tak, a vlhko. Aha. Horko, vlhko, střídání období dešťů, že jo, a podobně. Já si myslím, že tím, že je ta Srí Lanka menší, takže je to nějakým způsobem asi zvládnutelnější, jako v tom smyslu toho, jak vlastně tam ta společnost funguje, jo. Taky je tam větší míra vzdělanosti než třeba v té Indii. Tam to dosahuje až 92%, což už ne myslíte gramotnost? Gramotnosti. Mm-hmm. 90% gramotnosti. A je tam vidět, že třeba Srí Lanka se snaží dělat něco s odpadem. Viděli jsme tam dokonce i recyklační koše. Přišlo mi, že je tam čistěji než v té Indii. Asi jako když to beru, my jsme tam byli v hlavním městě v Colombo, pak jsme cestovali kolem, tak mi tam přišlo, že jsem tam neviděla tolika lidí na ulici, že vlastně ta úroveň toho života jejich je vyšší než v té Indii. Takže ani tam nebylo vidět tolika žebráků třeba. A jako celkově jsem z toho měla jakoby lepší pocit v tom, že se mi to zdalo jakoby civilizovanější trošku, jestli to tak můžu pojmenovat. Katko, vy myslíte taky, že to bylo civilizovanější než Indie? Já bych s tím souhlasila a i s tím, že vlastně ten počet těch chudých lidí a lidí bez vzdělání tam je jistě nižší. Také jsme měli možnost se tam bavit s místními lidmi a ti nám potvrdili, že i přístup třeba k lékařské péči je tam mnohem snadnější, že oni tam mají poměrně dobrý systém pojištění a v podstatě řada i lékařských zákroků a vyšetření, že je pro ty lidi jakoby velice dostupná, dobře, když to v Indii. Tam jsme slyšeli, že tam jsou systémy komerčního pojištění, pak je možnost si platit vlastně v hotovosti za lékařské ošetření, za hospitalizaci, ale řada lidí na to nedosahuje. A další věc, kterou bych ještě chtěla zmínit, tak já třeba na té Srí Lance jsem v podstatě obdivovala, jak to tam poměrně dobře funguje, i co se týče infrastruktury a vůbec i služeb pro turisty nebo pro i cestovatele, jako jsme byli my, jako batuškáře. Protože oni tam v podstatě, ta jejich historie je také hodně pohnutá, že tam prošli si vlastně asi 30 lety bojů Sinhalců s Tamily. No potom a taky tam byly masakry. Taky. Potom ještě tam bylo tsunami. A teď vlastně, když jsme odlétali, tak ještě navíc záplavy je postihly, ale zase oni poměrně rychle, my jsme tam ještě v kontaktu s jedním tedy Srí Lančanem, s velice vzdělaným člověkem, takže že on nám říkal, že oni i s těmi záplavami se poměrně rychle poradili. Že no v té Indii jste, Dominiko, říkala, že jste tam bojovali s těmi podvodníky a na Srí Lance taky? No oni jsou tam hodně zvyklí na turisty, to bylo vidět, že vlastně na Srí Lance. Na Srí Lance, že jsou že prakticky nabízejí to, co si myslí, že ten západní turista může chtít. Pak taky další věc je, že oni tam
jako nesetkali jsme se s moc lidmi, který, s kterými bychom se nedomluvili anglicky, takže většina lidí mluví anglicky. A v Indii ne, tam lidi nemluví anglicky. V Indii tam byla větší jazyková bariéra. Oni uměli základy, třeba i dejme tomu ty taxikáři, který nás vezli, ale když jsme třeba popsali do detailu, kde bydlíme, tak oni to jako už tam nerozuměli. A někteří ani neuměli, ačkoliv byli taxikáři, tak neuměli číst v mapách, jo? Že oni znali to město z paměti třeba. Jo? To byl taky zajímavý fakt pro nás. Ale zpátky k té Srí Lance. A protože to jsou tam zvyklí na turisty, tak oni moc dobře vědí, co chtějí, kam chodí, co chtějí dělat, a to je všechno spoplatněné. Takže co byl velký rozdíl, každý chrám byl pro turisty spoplatněný, ale pro místní zdarma. Tam byly tyhle ty dvojí ceny, nebo žádné ceny pro místní a vysoké ceny pro turisty. To jsme vlastně zažili na většině z jejich památek. Jo? A některé i byly až třeba, já nevím, třeba za vstup do chrámu se běžně platilo 1500 těch srílanských rupií. Jo? Což je kolik? Což je, já teďka z hlavy nevím. Stovky korun. Stovky korun, no. Myslím, že to bylo i třeba 400, 500 korun. Což si myslím, že je poměrně hodně už je na naše poměry. Co tam bylo na té Srí Lance zajímavého? Vy hovoříte o různých takových každodenních zkušenostech, taky prostě ty podvodníci, jak vás na vás sledovali a tak dále, ale byli jste tam zřejmě, protože vás něco zaujalo, něco jste tam viděli, tak povídejte. No, jako Srí Lanka, já si myslím, že oni to rádi na zemi, protože oni tam mají moře, oni jako jim tam všechno roste, všechno vlastně mají, bych řekla, to tropické ovoce ze své produkce, jo. Já si myslím, že se jim tam může žít docela dobře. Jo? Mají tam spoustu krásných a starých památek, mají tam i docela slušnou infrastrukturu. My jsme tam převážně jezdili vlaky, když jsme se potřebovali přesunout na další vzdálenosti. A to byl třeba v Indii problém, protože ty vlaky nebyly k dispozici, lístky. My jsme strašně těžko scháněli a spíš jsme sehnali lístek na autobus nebo třeba noční autobus. A ještě nutno zmínit, že... A to znamená, že ty vlaky byly vyprodané? Byly vyprodané. Díky tomu obrovskému přelidnění. Ano. Že tam takže se musí kupovat lístky na vlak dlouho dopředu, ano? Dlouho dopředu a já můžu zmínit, já můžu zmínit jednu historku, kdy paní z informací nás poslala, ať jdeme do kanceláře, kde si ty lístky můžeme zabukovat. A když jsme přišli, tak jsme dostali, myslím, lístek s číslem 54 a to teprve byl na řadě lístek číslo 14. A když jsme po dvou hodinách odcházeli, tak si nejsem jistá, jestli byl na řadě lístek 18 nebo 20. Ale my už jsme to vzdali, protože jsme neměli čas tolik. Takže oni dvě hodiny prodávali čtyři lístky? No, zdálo se. Na druhou stranu na Findy jsem se všimla, že taky obrovská byrokracie, že možná je to i kvůli tomu, aby vůbec ta země nějakým způsobem fungovala, ale na druhou stranu jí to v podstatě zase zpomaluje, ochromuje v takových těch každodenních záležitostech. No, a na té Srí Lance už jsme byli poučení, tak jsme se snažili kupovat ty lístky aspoň den dopředu a tam byly k dispozici, jo? Takže to bylo dobrý. A nutno ještě zmínit, že jakoby průměrná rychlost v tom přelidnění na silnicích je 10 km za hodinu. Takže tam Indii nebo na Srí Lance? I tak. Je to velmi podobný, takže proto ty vlaky jsou o trošku rychlejší, ne o moc, jako třeba tady jsme zvyklí na ty rychlovlaky, ale tam aspoň prostě se dostanete dobře. Třeba, já nevím, jsme jeli třeba z Kolumba na jih, na jižní pobřeží asi 4 hodiny, a kolik to může být kilometrů, možná taková... Já nevím, stovka kilometrů nebo něco takového. Takže ty vlaky jsou pomalé, ale nicméně jezdí. Jezdí. A jsou některý jsou teda i docela jako slušně vypadající a vlastně jako asi dobře se jako celkem dobře se v nich cestuje. Jaké je tam náboženství na té Srí Lance?
Tak na Sri Lance převažuje buddhismus. Hmm. Pro nás bylo třeba překvapující, my jsme v městě Kandy navštívili chrám Buddhova zubu. Hmm. Aha. To je taková veliká atrakce a jakoby traduje se, že se tam uchovává skutečný Buddhův zub. A řada vlastně poutníků, kteří jsou vyznavači buddhismu, toto místo vyhledává. A tam teda to bylo taky spoplatněno a nás i překvapilo, protože třeba v evropském kontextu, tím jak taky v posledních letech je tady buddhismus nebo vůbec na západě poměrně populární, ale spíše to spojeno s určitou filozofií, životním stylem, s meditacemi. Ale takové volnosti, že jo, tady na západě. Ano. A jak je to tam? Ale na té Sri Lance? Tam je to spíše, nám to připadalo, že to má v podstatě charakteristiky jakoby klasického náboženství a v podstatě jsme třeba, je to hodně svázáno pravidly, viděli jsme tam, že i lidi se tam vyloženě jakoby modlí k Buddhovi, nebo že mají taky takové různé apokalyptické vize, že nám to připomínalo až jakoby třeba křesťanské vize, že nejdřív musí být jakoby zdestruovaný celý svět a potom jakoby Buddha ustanoví nový svět, kde všichni budou žít prostě v lásce. Takže vždycky, když vládne někde náboženství a má vrch, tak je to blbé, jo? No. A ještě, jestli ti do toho můžu skočit, tak mě tam zaujalo to, že vlastně oni, když se modlili u těch, jakoby v těch jednotlivých modlitevnách, tak oni, vždycky to bylo tak, že oni se pomodlili a zaplatili za to. Jo? Hmm. A nebo jakoby dali ten úplatek, aby ta jejich modlitba byla vyslyšena. Protože bez toho úplatku asi věří, že nebude vyslyšena. Takže vlastně... To je jak prodej odpustku ve středověku. Přesně tak. Ano, já bych to třeba zmínila tak, že taky mám pocit, nebo když tady rozmluvám třeba s lidmi, takže většinou si spojuji islám s něčím jakoby násilným, agresivním a buddhismus jim přijde velice mírumilovný. Já si myslím, že v podstatě každé náboženství je v jádru mírumilovné, ale že člověk to může zneužít. Takže například i buddhismus třeba na té Sri Lance byl zneužit i k násilnostem právě během těch bojů s Tamily a dokonce myslím, že jeden z premiérů tam byl, to bylo snad někde ještě v 50. letech, zastřelen buddhistickým mnichem, takže takové věci se dějí. A vlastně my jsme se tam setkali teda i s jednou takovou nepříjemnou zkušeností, že jsme tam navštívili jeden takový menší buddhistický chrám, který teda byl propojený i s hinduistickým, což se nám líbilo, že to byla ukázka toho, že už v dnešní době se tam snaží tato dvě náboženství vlastně žít pospolu v míru. Ale na druhou stranu my jsme tam potom byli v podstatě tak nějak jako vylákáni jedním tím buddhistickým mnichem. On nejdřív mi tam ukazoval kočky, které tam chovali. A pak potom nás Dalai Lámou. Ano, a pak nás tam ještě zval na večeři a že nám tam chce dát nějaké dárky. A v podstatě to dopadlo tak, že on se tam za nás začal modlit a v nějakém teda místním jazyce, kterému jsme nerozuměli, potom nám tam dal náramky na ruku a nakonec nám tam předložil sešit s tím, že tam měl seznam turistů z různých zemí a měl tam částky, které mu přispěly na běh toho tak kláštera. Tak chtěl peníze. No přesně tak, jako ani nevíme, které jestli... No, já se musím přiznat, že jsem určitou menší částku dala, že jsem nějak nebyla schopná jakoby úplně odmítnout, i když v podstatě ta situace mě poměrně jako rozlobila. No, musím si říct, že tam bylo řada turistů, třeba Američanů, Japonců, Francouzů a ty přispívali. Jim dali tisícový částky. Takže to bylo trošku možná až velikými částkami. No samozřejmě, ale oni fungují na takovýhle jako jednoduchých ochatých hrách, jo? Že vlastně to jsme viděli v různých formách u různých lidí a prostě tohle je jakoby i jejich přivídělek vlastně tím turismem, jo? Nebo k tomu turismu ještě navíc vlastně oni si takhle sání jednoduchou formu peníze. Zajímavá zkušenost, musíme skončit. Děkuji vám mnohokrát. Děkujeme. Zajímavá výpověď. Díky. Na shledanou. Děkujeme, na shledanou.